Položme si jednoduchou otázku. Má smysl dnes vůbec dělat něco navíc? Když se na to zeptáte své rodiny, svých přátel, svých kamarádů, kdo z nich udělá všechno pro to, maximum pro to, aby se vám to povedlo? Kdo z nich vám ukáže, jak to udělat? Odpověď je jednoduchá. Asi ji všichni znáte. Nikdo. Nebo výjimečně někdo. Kolik lidí s kterým asi dnes promluvíte o nějaké příležitosti, bude tvrdě, když většinou nevědomky, bránit tomu, aby se vám to povedlo? Tyto lidé mají věčně s něčím a pořád s něčím problém. Jsou to lidé, kteří klidně vezmou vaše sebevědomí a zlomí ho jako plastovou lžičku na půl a odhodí do koše. A jakže to dělají? Jednoduše. Říkají pořád to samé. Říkají například, na to nemáš peníze, jsi příliš mladý, nebo naopak už jsi příliš starý, na to nemáš vzdělání, nebo přece s tvým vzděláním nebudeš dělat to. Je obrovská konkurence, není ta správná doba. A nakonec vše zakončí větou, vzpomeň si na mě, já jsem ti to říkal. A vy to všichni slyšíte a necháte se ovlivnit. Pokud si teď vyberu 10 lidí z ulice na Mátkově, tak přesně polovina, přesně 5 lidí z nich bude mít podobný postoj. Ta druhá polovina, 4 z nich mají nějaký sen, možná plán, většinou však fantazii, chtěli by něco dělat, ale neví co a jak. Pouze jeden člověk ví přesně, co chce, už to dělá, případně hledá tu správnou příležitost. A co mi z toho mimo jiné taky logicky plyne? Většina lidí je pod úrovní svého opravdového potenciálu. Většina lidí i vydělává pod úrovní svého opravdového potenciálu. Tady se vlastně dostávám k přesvědčení. Přesvědčení to je zákeřná potvora. Většina lidí nevydělává peníze. Nevydělává peníze protože má taková přesvědčení, která jsou 100% pravda. Jako příklad mohu uvést častý argument, přece podnikat nemohou všichni. Kdyby všichni podnikali, kdo postaví tu zeď a kdo upeče ten chleba? Moje odpověď na to je, každý při práci může podnikat. Ne každý to však dokáže. Jen ten, kdo skutečně chce. Častá tvá přesvědčení nemusí být tvá přesvědčení. Ale víš ty co? Jen ty to můžeš změnit. Moje jméno je Jaroslav Matuš, většinu života podnikám, potkali mě velké úspěchy i neúspěchy. Posledních 15 let jsem cestoval, pracoval i podnikal v zahraničí a tam mi lidé začali říkat Jerry. Nyní se věnuji lifestyle network marketingu a zabývám se řešením otázek, které provázejí lidi v jejich začátcích v podnikání všeobecně i ve spolupráci se mnou, pokud se takto rozhodnou. Vrátím se k otázce, k myšlence, co když častá tvoje přesvědčení nejsou tvoje přesvědčení, ale vlastně jen opakování bez jakéhokoliv důkazu toho, co jsi někde jednou nebo vícekrát slyšel. A to je přesně to, co ti brání se pohnout z místa. Otočme to. A co když naopak někdo jiný v tobě vidí obrovský potenciál? Myslím si, že všemu, co skutečně chceš, se dá naučit. A tvůj úspěch závisí jen na tom, co umíš. Tvůj neúspěch je na tom, že to, co umíš, už dlouho nezlepšuješ. Mnoho lidí říká, že je dnes špatná doba vůbec něco dělat. Ale já ti řeknu, je to nesmysl, je to blábol, rozlídni se kolem sebe. Nikdy nebyla taková možnost se mít lépe, než je tomu dnes. Lidé říkají, že bohatí bohatnou a chudí chudnou. Ale přitom neustále vidím mnoho lidí a mladých lidí, kteří neuvěřitelným způsobem dosahují úspěchu. Nikdy nebylo tolik příležitostí, jak je tomu nyní. Nikdy lidé tolik necestovali, jak dnes. Nikdy lidé neměli 1 až 2 auta v jedné rodině. A takhle bych mohl pokračovat. Pokud si myslíš, že tomu tak není, pak by byl moc opatrný s tím, co posloucháš a koho posloucháš. Myslím si, že svět je o mnoho víc fér, než média a lidé říkají. O mnoho víc fér. Všichni jsme si rovni. Zákony této planety se nezměnily a fungují pro všechny stejně. Jen je potřeba udělat to zásadní rozhodnutí.
Víš, proč lidé hlavně nepodnikají a nehledají další možnosti růstu, jak osobního, tak finančního, a nechtějí konečně zbohatnout? Zbohatnout je asi špatné slovo. Protože už dávno bohatí jsou. A ohromně bohatí. Máš mamku, tátu, sestru. Máš své děti, přítele, přítelkyně, jsi zdravý. Dobře, ale přesto. Je zde pořád něco, proč není vše tak krásné a v pohodě, jak by mělo být. Zamysli se nad tím. Proč se cítíš špatně, když víš, že bys měl být častěji s dětmi a nemůžeš? Proč nemáš více možností vidět své přátelé? Proč se lidé cítí neschopně, dokonce až trapně, že si nemohou dovolit lepší auto nebo dům? Proč on je zase na dovolené a já ne? Proč ona je tak krásně oblečená a já ne? Proč se nemohu seznámit? Problém není totiž to, že bys už dnes nebyl bohatý, jak jsem řekl, použil jsem to hezké slovo, ale to, že nemáš čas, anebo nemáš peníze, anebo obojí. Zajímá tě, jak úspěšně krok za krokem udělat to, že budeš mít více peněz za času? Zkusme se na to krátce podívat takto. Chceš mít dobrou postavu? Postav se nahý před zrcadlo a podívej se na sebe pořádně. Jsem zdravý? Vypadá takto zdravý člověk? A buď kritický, ale ani to nepřeháně, ani nepodceňuj. Ale to, co vidíš, je přesně obraz toho, jak žiješ. Jistě, vše není tak jednoduché. Jsou tady geny po rodičích, věk se projevuje, ženy mají děti, ale v ten okamžik je ale potřeba vědět, že to, co mohu dneska udělat, proto mít lepší postavu, být zdravější, je být zítra o stupinek v tom, co chci skutečně změnit lepší. Teď se naopak podívej na svůj bankovní účet a buď kritický. Vůbec to nepřeháněj ani nepodceňuj. Pokud dnes skutečně chceš vidět na účtu o 10 000 korun více, musíš něco navíc, co má hodnotu za 10 000 korun vytvořit. Když máš na účtu posledních 500 korun, a stávalo se to i mně, a docela často, nemá to nic společného s tím, co se děje kolem tebe, co se děje tam venku, ale jen a jen s tím, co se děje v tvé hlavě. Protože jakou hodnotu světu přinášíš, tolik peněz máš na účtu. Chceš-li mít více peněz, musíš měnit to, co si dělával dodnes. A jediná cesta, jak to začít měnit, je zvyšovat svou hodnotu. Výrazně, krok za krokem, jít výše a výše. Když budu 3 hodiny denně ve fitness, bude to 100% vidět. Chceš mít lepší postavu, není jiná možnost, než některé věci změnit. Začít jít zdravě, více spát, zdravě žít a tak dále. Jak jsem již řekl jednou, jsou to zákony této země a pořád fungují a fungují pro všechny stejně. Chceš-li mít více peněz na svém účtu, není jiná možnost, než dělat jiné věci než dnes. Být otevřený jiným názorům a příležitostem. Stát se mistrem, to je důležité, mistrem důkazů. A nejen být slepě podřízený svým domněnkám a přesvědčením. Tedy chceš-li ze svého účtu vybírat peníze, měl bys tam i více peněz vložit. Posledních 15 let jsem cestoval, pracoval, podnikal v zahraničí. Poznal jsem řadu zajímavých lidí, od kterých jsem se mnohému naučil a rád to předávám dál. Mnohým lidem jsem osobně pomohl k tomu, aby změnili pohled na některé věci a pochopili, co přináší výsledky. Poslední 2 roky se věnuji lifestyle network marketingu a jsem skutečně nadšený student a dělám vše pro to, abych mohl předat to, co se učím, prostě lidem nějakou hodnotu a tím jim pomohl v úspěchu. Pochopil jsem, a je to má vlastní zkušenost, že nikdy neuspěješ, pokud věci jen tak přecházíš. Když se na věci nezaměříš a nejdeš do detailu věci. Jinak, zkus na to jít z druhé strany. Pokud ti nefunguje, že se soustředíš na to, co máš dnes udělat, soustřed se na to, co 100% dnes neuděláš. Neuvažuj, co tě udělá úspěšným, ale co tě zaručeně úspěšným neudělá. Když jsem se já před 2 lety rozhodoval, čemu se budu věnovat, položil jsem si tyto důležité otázky. Bude mi to stát za to? A dokáží to vůbec? Kdo je můj cílový trh? Je to trend? Bude to zde i za 5 let? Zákazník a spolupracovník bude spokojený, bude se usmívat? Zkusím to vzít od konce. Podívejme se krátce na trendy dnešních dní
Mimochodem, trendem může být i něco, co už je tady třeba 10 let. Pokud si vybavím nějaké trendy dnešních dní, zařadil by mezi ně například drony, podnikání na Amazon, cestování, hlavně krátkodobé cestování, 3 až 4 denní pobyty, rychle doručování zboží, virtuální realita, služby jako Spotify, selfie, zdravý životní styl, fitness video nebo sociální sítě určitě, měsíční platby za služby jdou hodně nahoru, měření údajů, vzdělávání všeobecně nebo online vzdělávání, tvorba aplikací na iPhone nebo na Android, personalizování objednávek nebo 3D tisk, například online dating, online messaging. Řada, mohl bych si vzpomenout ještě na určitě mnoho dalších. Proč se o tom zmiňuji? Když se rozhoduješ začít podnikat anebo rozšířit své současné aktivity, musíš udělat rozhodnutí, kde budeš soustředit svůj čas a zaměření a peníze. A musí to mít smysl. Vyber si kombinaci některých z trendů a něco k tomu přidej, něco vymysli, anebo se jednoduše přidej k někomu, kdo už to udělal za tebe. Pokud se vrátím zpátky a položil jsem si otázku, a bude mi to vůbec stát za to? Já jsem rozhodně věděl, že chci být více s rodinou, více cestovat a mít na všechno více peněz a času. A v konečném důsledku i méně stresu. Skutečně nemusíš čekat na to, až budeš starý, aby si něco užil. Je to jako být 40 let ženatý a pak teprve mít první sex. A pokud se tedy sám sebe ptáš, a dokáží to já vůbec, zkusme se na to podívat opačně. Obrať svůj strach na ruby. Pokud si teď říkáš, ale to nepůjde, protože to a to a to, řekni si. Ale větší strach mám z toho, že zůstanu tam, kde jsem. Co se stane, co se bude dít. Mám strach, že nebudu umět, že tomu nebudu rozumět. Tak měj strach z toho, že když to neuděláš ty, udělá to někdo jiný. Mám strach, že se mi lidi budou smát. Ne, mám strach z toho, že zůstanu mezi těmi, co by se mi jen smáli. Zakončím to mé povídání takovou větou, hezkou větou. Dostat to, co chceš, si skutečně musíš zasloužit. Pokud tě zajímají informace z podnikatelského světa, osobního rozvoje, pak klikni zde na registraci. Zadáním svého kontaktu nemůžeš nikdy ztratit. Obdrž vždy přednostně nové informace. Situace ve vašem životě se skutečně dají měnit. Pokud nechcete přehlédnout a nechat si utéct skutečně velmi zajímavou možnost být součástí společnosti, která nastavuje nový trend ve své oblasti, pak neváhejte a kontaktujte mě prostřednictvím kontaktního formuláře. Postupně vás seznámím s naší nabídkou a dále vysvětlím, jak vám mohu pomoci. Musím říct, že tato osobní nabídka je určena 5, maximálně 8 lidem. Ze dne na den se některé věci nedají naučit. Chce to zájem a určitý čas. Není možné být současně na několika místech najednou. Proto neváhej a buď rychlejší než tvůj kamarád. Pokud tě toto video zaujalo, prosím klikni na like, případně sdílej mezi svými přáteli. Hezký den, Jerry.